A máš to zapnutý? Jo. Hustý. Tak jo, tak si můžeme jako pokecat zatím. Haló, haló. Tyhle kovárna se tady dělá? Kubi, máme rozhovor. Ne, opravdu nech toho, Kubi. Musíš chvilku počkat. Dan momentálně prochází na bezlepkovou dietu, takže český cestoviny a nějaké to mesko, šaláty a tak. Ne. Matuš má oblíbené jídlo. Aha. On jí hrozně moc, takže úplně všechno. Má nějakého malého psa. A Yorkshire nebo? Netuším. Jack Russell, ano, Jack Russell. Máš ale Yorkshire. Ty máš Yorkshire. Jezevčíka. Jiršíra. Tak ho máš? Jiřivčíka nebo Jiršíra? Ty nemáš? Pudla. Nemáš. Pudla. Tak mám pudla. A jak se jmenuje? Eva. Max. Max. Občas, když je unavený, tak tam zatiahne trošku. Koza chrápe jenom, když je společensky unavený. Dan má modrou. Modrou. Díky. Ale to málo. Málo? Tak je koza vysoký? No. Tak asi tak o hlavu větší než já. Takže 190? 192. A ty máš kolik? 180. A ty? 180. Aha. Tak jsem zapomněl, protože má 83 kg, takže má trošku víc. To je typický Pražák, no, tak to víme. Koza na Slovensku, no. Někde, v lese, podle mě. Ne, já nevím. Lehota, ano. Horná Lehota. No, čas Prahy nějaká, malá. A, ne? Tak... Tak to netuším, úplně kdy začínám. V Roztokách. Roztoký koza. No ty asi tam teda, v Lehotě. A šlo vám Bratislava? Žilina? V Žilině? Dolní Kubí. Ale já jsem chtěl říct, že jsem teda začínal jako ligovou kariéru ve Slávi. No to už bylo hotové. Začátku byl v Košicách. No jo, Košicách. Messi. A tvůj? Ty já nevím, koho má koza, jo, má rád z tebe, jako. Tak, jako ty nemáš oblíbený hráče, ne? Golmana máš? Noéra? Ten, blondětej z Bayernu Mnichov? Ne. No, já myslel toho předtím, jo, tak. Manchester. Edwin van der Sar? Ty, ten byl dobrý, Schmeichel, s tím červeným, tak Schmeichel, no.